Ahoj, moje jméno je Anna Voříšková, je mi 14 let, pocházím z Rakovníka a do soutěže Zlatý oříšek jsem se přihlásila se svými stránkami formici.cz. Tak cena, které si nejvíce vážím, je cena za první místo v letošní celoevropské soutěži eScale Week, což je vlastně soutěž ohledně IT dovedností mladých lidí a já jsem v této soutěži zvítězila v kategorii digitální dovednosti ženy.